Takže zdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu pražský Citybus na lince 180, pojedeme ze sídliště Řepy na Davidskou a máme tady tohohle krásného dlouhána, je to autobus Solaris Urbino 24 Electric ve fiktivních barvách pražského dopravního podniku. V těchto barvách můžete vidět v pražských ulicích právě trolejbusy Škoda 38 TR, který mají vlastně úplně stejnou kastli, vypadají úplně stejně, ale tohle je elektrobus, není to trolejbus. Je to mnou vytvořený repaint, mám z něho obrovskou radost, myslím si, že se docela povedl, a takže si ho dneska trošku představíme a projedeme se na Davidskou. Takže jdeme na to. Takže rovnou teda začneme asi ze přední části vozidla. Jak můžete vidět, máme tady všechno, co náleží na reálným trolejbusu 38 TR. Máme tady logo pražského dopravního podniku, takhle hezký evidenční číslo 403. Pak tady máme samozřejmě piktogramy vozíčkářů, tohle budou asi nějací staří lidi, starci. A tady je samozřejmě kočárek. Máme tady i fiktivní SPZ-ku, moje nejoblíbenější čísla jsou 3 a 8, to je jedno, nebudu vám žádnou backstory vysvětlovat, ale každopádně jsem si tady vymyslel tuhle SPZ-ku, je to EL SPZ-ka, protože je to teda elektrický vozidlo a máme tady trošku takový detail, youtube.com/daven a moje logo, takže je to takový maličkej můj osobní detail. Nevšímejte si tady toho nápisu, kde ta čtyřka v tom elektrik je černá, bohužel jsem nenašel texturu, jak to opravit a je to spíš asi ta chyba modelu. Jinak máme tady, co tady máme? Máme tady teda unifikovaný ten nátěr, jak vidíte, takhle to vypadá celkově, myslím si, že se to docela povedlo. Barvy jsem bral přímo z oficiálního vzorníku barev právě toho nového PIT standardu. Tady máme takhle u dveří vždycky nálepky, který upozorňují na to, že se tam samozřejmě nemůže kouřit, psi musí být s náhubkem a tak dále a že prostor je monitorován. Tady u druhých dveří nalevo máme jinou nálepku, která upozorňuje na to, že se zde dá platit bezkontaktně platební kartou. Máme tady logo dopravního podniku, opět zase piktogramy právě vozíčkářů a tak dále. Já se takhle F4 budu posouvat dál, když se posuneme do toho prostředního článku, tak tady máme opět jenom takhle kolem dveří právě ty piktogramy a tady taky piktogramy. Tady už teda z nějakého důvodu, v tomhle posledním článku jsem se díval, tak už není upozornění na to, že se musíte vstupovat se psem s náhubkem, což teda je zajímavý, ale je to takhle v reálu. Tady máme ještě takhle, to jsem se díval, že oni mají takhle na oknech právě to evidenční číslo, který je takhle jakoby podložený nějakou, je takhle na černým podkladu, takže docela zajímavý. Zadní část vozidla, teď se mi to seklo, dobrý, tak zadní část vozidla, zase SPZ-ka, takhle s mým osobním detailem. Ten detail je takový fakt decentní, ale docela pěkný. Tady máme ještě samozřejmě, já se přesunu takhle. Zadní část vozidla máme extra long vehicle, 24,7 metrů měří tento autobus na délku, prosím pust mě. Je pravda, že jsem mohl ještě nahoru dodělat ty piktogramy pro jako pozor vybočuje, ale nikde jsem to nenašel a neodpovídalo by to úplně tak realitě. Tady máme ještě evidenční číslo. Tak, když se zase přesuneme tady na tuhle část, tady ta už zajímavá úplně není. Tady máme prostě evidenční číslo z boku a tady máme taky evidenční číslo a nápis dopravní podnik hlavního města Prahy. Tak, nějak se nám nechcou načítat teďka ty skla, tak snad s tím nebude nějaký problém. Takže každopádně takhle ten autobus vypadá a já si myslím, že se můžeme vydat pomalu na jízdu. Tak jo, takže můžeme konečně vyrazit. Tak zařadím Dčko, všechno v pořádku. Na Stream Decku mám nastaveno ovládání dveří. A vyrážíme směrem Davidská.
Teď jsem musel bohužel řešit ještě restartování hry, protože se mi teda tam začaly objevovat pak černé textury všude na autobusu. Bohužel ty textury jsou v rozlišení 4096x4096, takže jsem si je snížil. Máte samozřejmě dole odkaz na stáhnutí těch toho repaintu a ve složce s texturama máte i verzi právě s tím nižším rozlišením, co já teďka používám. Jo, když se takhle rychle podíváme, tak jako jde to trošku poznat samozřejmě na těch nálepkách a tak dále, ale jak ten svůj účel to prostě splní, ta hra vám prostě aspoň potom poběží, jo, protože když ten autobus je fakt černý, tak to je strašný zážitek. A já si myslím, že to možná dělá i to natáčení, protože včera jsem ten autobus testoval a používal jsem normálně ty 4K textury a bylo to všechno úplně v pohodě, no, takže... Takže jako nevím, no. Tak. Jinak jako musím říct, že tady tenhle model toho 24 metráku tak vyšel s updatem právě na ty Solarisy od IBA. Je to vlastně Solaris od IBA, jak jste mohli poznat. Takže to teďka vyšlo v tom nejnovějším updateu. A musím říct, že jako ten autobus se chová fakt jako hodně dobře. Pěkně zatáčí, jezdí se s ním daleko líp jak s tím placeným Van Hoolem. Takže jako já jsem hodně spokojený. Od té doby, co vyšel pack těch Solarisů od IBA, tak prostě tyjo, jsem strašně moc čekal, kdy konečně vyjde tady ten 24 metr v té elektrické verzi. Bál jsem se, že tam bude ten model Metro Style, to je taková ta verze s tím zaobleným předkem a to se mně třeba vůbec nelíbí. Ono to má být jakoby futuristický, moderní, ale vůbec se mně to teda nelíbí. Tady ten klasický vzhled je prostě za mě daleko hezčí. No a konečně to vyšlo, to jsem byl zrovna na dovolené, tak to vyšlo a říkám, tyjo, tak hned jak se vrátím z dovolené, tak na to musím udělat repaint, to je úplně jasný. No a za mě se ten repaint fakt docela povedl, no mám z něho prostě fakt radost. Ono je to taky tím, že na ty autobusy od IBA se ten repaint dělá strašně snadno. Prostě fakt je to strašně jednoduchý, já sám jsem se to naučil prostě, já repainty normálně nedělám, já jsem, jak jsem vám říkal, tak jsem v minulosti vytvořil asi jen dva repainty, jeden byl na Van Hool a druhý byl na, co to bylo, tyjo, na Crossway, ještě tenkrát ten starý Crossway od Arnieho, takže já prostě jsem repainty moc netvořil a samozřejmě v minulosti jsem teďka nedávno vytvořil ten repaint taky na Solaris od IBA. Jako fakt teda naučil jsem se to sám, takže kdo to chcete zkusit, nejlepší je, když se to naučíte sami. Takhle aspoň získáte právě ty zkušenosti. Víte pak do čeho šáhnout, jo, když se tam třeba na tom repaintu objeví nějaká chybka, tak víte prostě kde to opravit, je to fakt dobrý. Se to naučit sám. Hodně z vás se mě právě ptá, jak třeba vytvořit repaint, jak opravit toto. Dívejte se, zkoušejte to. Prostě zkoušejte různě, co vám pomůže, nepomůže. Já taky jsem nad tím poprvé seděl nad tím repaintem dopravního podniku města Brna. Tak jsem nad tím seděl několik hodin a prostě jsem studoval, co a jak mám dělat. Jo. Nejtěžší je asi za mě se naučit nálepky na okna, jak dát. Ale prostě všechno se dá naučit, takže... A dneska dokážu na tenhle autobus jako z fleku vytvořit repaint, takže... Nevím, jak moc kvalitní je, ale většině z vás se ten repaint na brněnský autobus, na ten brněnský Solaris líbil. Takže to jsem rád, takže to asi nedělám třeba úplně nejhůř. A jsem fakt rád, že se vám to líbí. No, takže. Tady se dáme doleva. Jak jsem říkal, teda včera už jsem to nějak tak projížděl, ten autobus tady na té mapce. A musím říct, že prostě se to chová úplně suprově.
na všechny zastávky se vejdu, akorát někdy musím prostě zajet trošku za označník, takže abych prostě pak nečouhal někde tím zadkem, je to fakt jako dlouhý autobus. Ale jezdí se s tím fakt jako pěkně. Couvat bych s tím nechtěl, ale jezdí se s tím pěkně. Dopředu se s tím jezdí pěkně. Takže dole v popisku videa máte samozřejmě odkaz na stažení. A kdo má teda ty Solarisy od Iva, kdo si to platí na tom jeho Patreonu, to je taky potřeba zmínit, je to placený pomocí Patreonu, stojí to nějakých, já nevím, 5 euro, něco takového, 5 euro měsíčně. Teď fakt nevím, tu cenu tady jen tak hádám. Tak, ten se tam přede mě asi nasere. Já je nechám je projet, i když bych samozřejmě měl přednost. Jo, ale ta cena není vůbec vysoká na to, co vám ten pack nabízí. Je tam fakt strašně moc modelů. Je tam vodíkový autobus, jsou tam elektrický verze, naftový verze, DAF motor, Cummins motor, je tam toho fakt strašně moc. Kloubový, solo autobusy, krátký 10-metrový verze, teďka 24-metrová verze. Je tam toho prostě tolik, že to až není možný. Jo, takže za mě je to teďka nejlepší, dá se říct, placený addon, co do OMS je. Je pravda, že jsou trošku ty autobusy náročný, nebo ty modely, že jsou náročný, ale s tím se dá nějak tak počítat, bohužel ta daň za to, že to vypadá pěkně, tady prostě je. Dají se na to krásný repainty vytvořit, fakt jako super, musím říct, že a už jsem několikrát tady vlastně ty autobusy od Iva tahal na video a vůbec toho nelituju, natáčel bych s tím klidně každý den, fakt jako na to se dívat je jako úplně, je to fakt boží. Je úplně nádhera se na to dívat. Jinak ještě taky děkuju moc fanouškovi Radimovi za, on určitě bude vědět, za poskytnutí různých repaintů na autobusy, nebo teda i modelů, co jsem se tak díval, že mi něco posílal na úschovnu. Jen bych tě chtěl takhle poprosit. Jo, ty se mi tam každý den vozíváš, ať jestli už jsem to natočil, jestli už tohle, jestli jsem to zkoušel. Dívejte se, já vám tady chci všem říct, já nemám čas jenom na OMSy, jo, proto ty videa taky vychází tak, jak vychází. Já prostě pracuju, dá se říct, že i podnikám, já prostě mám osobní život. Nejde to prostě všechno skloubit dohromady a nemůžu se každý den věnovat OMSy. Jo, nejde to prostě, takže se mě již tak furt neptejte, já se k těm věcem určitě někdy dostanu, ale prostě to bude nějaký týdny nebo měsíce trvat. Fakt nesedím doma jenom u OMSy a nenatáčím autobusy, takže bohužel to tak nejde. Tak, teďka tady přichází jedno asi z těch nejtěžších odbočení tady pro tenhle autobus. Tady vlastně nahoře už se budeme škrábat takhle k motolu. A bohužel teda ten autobus občas, musím říct, že ta elektrická verze je dobrá. Jo, jezdí se s tím pěkně, je to plynulý, tohle je tichoučký. Ale prostě někdy je tam je jak kdyby nějaká převodovka, protože ano, i elektrický auta mají prostě převodovky. Tak tady si musíme takhle víc nadjet, ale mělo by to být dobrý. Jo, jak můžete vidět v zrcátku, krásně ty dva články kopírují prostě tu svou trasu, takže nebo tu svou trajektorii, to je fakt dobrý. No, připadá mě to, jak kdyby prostě tady ten elektrický pohon konkrétně tady u toho autobusu měl nějakou jak kdyby převodovku, protože já kolikrát do kopce mačkám plnej plyn a prostě mě to pak jakoby nejede, tak já ten plyn vyšlápnu a zase ho zešlápnu a už se to pak rozjede. Takže jak kdyby tady fungovala nějaká prostě jak kdyby převodovka, no. Tak ještě ty zadní dveře.
Právě vidím, že tam ještě někdo jde, ale ne, to asi je nějaký objekt. Jo, teďka možná to uvidíme. Teďka mám plný plyn. Ono je to potřeba toho kopce. A teď je tu 14, 15, 16 a jde to strašně pomaličku, až skoro to nejede. Tak já ten plyn zešlápnu a teď ho zase... Teď zase na to šlápnu a ono stejně furt se nic neděje. No je to takový zvláštní prostě. Pak až se to chytne v nějaké chvíli. A moc nechápu teda na čem to závisí, jestli prostě to ovládám špatně. Netuším vůbec, fakt netuším. Jo, teď to jede sotva prostě 20. A to mám sešlápnutý plnej plyn, no, takže nevím. Tak, vypadá to, že nic nejede. Jinak jako samozřejmě ta třetí náprava, třetí ne, respektive ta čtvrtá náprava, ta na tom třetím článku je řiditelná, ale v OMSI to prostě, jak už jsem říkal, tak některým videu, tak v OMSI, co jsem udělal, to nefunguje tak, jak v Eurotrucku, že by fakt ta fyzika té otočené řídící nápravy fungovala a hezky právě ten zadek by tak jako vykroužil tu zatáčku, nebo obkroužil takhle tu zatáčku. Bohužel tady to jak nefunguje, je to pouze na pohled, to kolo se otáčí pouze na pohled a neladí to s tím, jak to kolo je zatočený, tak ten článek jako nejede právě tím směrem. Jo, takže to tak prostě bohužel v OMSI nefunguje, ale i tak ta fyzika je tady udělaná hodně dobře. Jo, tady máme docela kolonu, bacha, abych tady nesrazil tu Audinu. Ale i tak ta fyzika je prostě udělaná hodně dobře a ten autobus fakt jako obkrouží tu zatáčku ve stejné trajektorii, nebo ten třetí článek obkrouží zatáčku ve stejné trajektorii jako ten druhý článek, takže jako jo, funguje to. A to se třeba úplně nedá říct o Van Hoolu, který se mně zdá, že ten třetí článek až moc vybočuje oproti tomu druhému článku, což by prostě neměl, protože tam je ta ředitelná náprava, no. Tak, už nám všichni nastoupili, já se jenom podívám zvenku, ale máme docela dost lidí, podle mě. No, jako, autobus se nám pěkně plní, jo, tady jde prostě vidět, že i na tuhle linku se prostě ten tříčlánkový autobus jako hodí, no. Tak a teď teda uvidím, jestli mě tady někdo pustí. Asi takhle nadjedu tady. No, paní už tam má já červenou na semaforu, ale OK. Tak a teď se tam prostě musím nějak nahrnout. Ten modrej by mě mohl pustit. A pustí, dobrý. Jo, teďka to taky zrychluje úplně pomaličku, no. Takže já zkusím vyšlápnout ten plynový pedál, teď to zase zešlápnu. A zrychluje to trošičku líp, jo, teď 24, 25. A je pravda, že naftový autobus by se tady do toho kopce taky trošku jako škrábal, no. Pomaličku, takže... Jo. Ale zase ten rozjezd úplně z nuly je tady prostě při té elektrice jako daleko lepší, no. Že tady není prostě žádná spojka, která by musela přenést ten výkon, ale prostě se rozjedete akorát. Tak, tady máme teda zastávku na znamení. Já zase zastavím takhle trošku dál. Jinak rozdíly oproti tomu té pražské verzi toho trolejbusu, tak tady samozřejmě jsou. Například ta pražská verze má tlačítka na otevírání dveří přímo na dveřích. Tady je to prostě vedle dveří, takhle na té kastli toho autobusu. Ale
ale to jsou prostě jako detaily, jo, tady to prostě v setvaru ani nejde nějak jako udělat, že by ty tlačítka byly přímo na těch dveřích, ale to vůbec nevadí. A teda co je škoda, co říkám pokaždé, tak ta poptávka funguje pouze na zadních dveřích, nefunguje tady na těch prvních předních dveřích, což je docela škoda. Takhle já musím vlastně mačkat dvě tlačítka, když ovládám poptávku. Jo, musím zmačknout tlačítko na poptávku a ještě tlačítko na přední dveře, když u nich někdo stojí teda zrovna. Takže asi tak, ale to už jsou takový detaily, jinak se s tím prostě fakt jezdí pěkně, ta poptávka funguje spolehlivě. Dá se tam, myslím, nastavit i automatický zavírání dveří, že tam je taková ta fotobuňka a když tam dlouho nikdo neprochází těma dveřma, tak ty dveře se po několika vteřinách zavřou. Já to tam teda nastavený samozřejmě nemám, takže ty dveře prostě čekají, až já dám tlačítkem pokyn na zavření. Tak, tady si zase krásně jako nadjedem. Jak já jsem si trošku zvýšil hustotu dopravy a teda musím říct, že ta doprava je tady teďka fakt jako ostrá. Já doufám, že se nedostanem do nějaké kolony. Tyjo, na vypichu tolik lidí tady. Tak se ještě na ten autobus takhle podíváme mezi tím, co lidi budou nastupovat. Jo, prostě fakt se semka hodí. Fakt jo. Teď máme otevřený všechny dveře. Si zavřeme ty přední. Škoda, že ty lidi nevyužívají jako i ostatní dveře, no, k tomu nastupování. Většinou nastupují jenom těma druhýma nebo předníma, no. To všechno zavřem, teď nám teda tady jezdí hodně aut. Nevím, jestli někteří budou reagovat na můj blinker, ale vypadá to, že ne. Takže se tady teďka nacpu prostě. V levém pruhu taky nic nejede, tak se můžu maličko nadjet. Ono i to výjíždění z té zastávky je takový napitel občas, no. Abyste netrefili tu hranu toho obrubníku, tak si člověk musí nadjet prostě do druhého pruhu, do toho levýho. To samozřejmě se občas musí i s normálním autobusem, ale tady to platí jako dvojnásob, no. Pratí, to nevím, proč jsem řekl slovo pratí, ale nevadí. Padesátka a měření rychlosti tedy. OK. Stejně já moc rychle nepojedu, protože mě s tímhle autobusem, když jedu třeba 60, tak mě úplně, to je to takový strašně až moc rychlý prostě, jo. Mám pocit, že jedu tak 90. Ale taky musím říct, že jak jsem si zvýšil tu hustotu dopravy, tak fakt je pravda, že teď to působí jak ve městě. Už konečně tady mám prostě kolem sebe hodně aut, ale teda v protisměru na každé křižovatce, tyjo, to je kolona. Já se fakt bojím, že do nějaké takové kolony se dostanu a budu tady prostě zbytečně pak čekat, no. Ale i to je samozřejmě realita, když řídíte autobus, hlavně v městské hromadné dopravě. Máme tady i tlačítko na otevření všech dveří zároveň. To já nepoužívám, protože tady v tom autobuse je klimatizace, takže využívám tu poptávku. Když prostě zrovna se nemusí otevřít všechny dveře, tak je to dobrý.
A teďka už se nám asi po druhé stalo, že prostě otevíráme všechny dveře, no. Hold prostě nastupuje a vystupuje hodně lidí, no. A ta klimatizace teda je taky dobrá, funguje automaticky, nic si tady nenastavujete. Nebo můžete si samozřejmě někde nastavit asi teplotu, asi někde tady to bude. Ale jinak to funguje úplně automaticky, takže ona se zapíná a vypíná podle toho, jaká je tady teplota. Tak ještě nám tam blikají dveře, že někdo ještě chce vystoupit, takže nevím, asi se tam někdo bugl. Jo, někdo tam chtěl ještě vystoupit. Ale ještě, tak co je? Tak já ještě chvilku počkám, ale nějak nechápu, co se tam děje. To už se mě stalo víckrát, a i při tom včerejší testování. Prostě se mě stalo, že někdo si zmačkl tlačítko, někdo vystoupil, ale pak víc lidí nevystoupilo a musel jsem otevírat znovu dveře na zastávce, aby vystoupili i další lidi. Jak teda další věc teďka ještě nějak na tom modelu úplně nefunguje, tak na třetím článku nefungují kompletně panely. Jak úplně ten zadní, tak ten boční, takže vám to tam neukazuje linku ani konečnou zastávku. Takže to jsem si myslel, že jsem já třeba udělal nějakou chybu v nějakým setvaru nebo nevím v čem, ale ne, neudělal jsem žádnou chybu. Ty panely tam prostě zkrátka teďka nefungují. Ale samozřejmě Ivo fakt jako vydává pravidelně aktualizace a očekávám, že se to prostě v nějaké další aktualizaci opraví. Tak, my už se tady dostáváme takhle do kolony krásně teda, super. To jsem nechtěl. Aha, takže já mám tady na tlačítkách nastavený, já už jsem zapomněl, jak to mám nastavený na tom volantu. Jo, to je prostě poptávka. A tady na minuskovým tlačítku mám, myslím, nastavenou jenom zastávkovou brzdu bez otvírání dveří, nebo bez uvolnění dveří. Teď jsem asi zapomněl, nebo jsem nějak nedomačkal to tlačítko na Stream Decku, ok. Fakt to trvá teda, než ty lidi nastoupí. Kdyby prostě fakt nastoupili všema dveřma, tyjo, no, ale to prostě nejde udělat, no, to není jak v Simtu. V Simtu prostě fakt hezky spolehlivě nastupují všema dveřma, tam to funguje úplně bezvadně. Paráda. A zase nám tady jede hromada aut. A on nás prostě nikdo nepustí a nepustí. Já tam budu muset takhle postupně najíždět. Teď je tam nějaká mezera, tak toho využiju. A já musím říct, že by mě to strašně bavilo jezdit v Praze tím trolejbusem na té lince 59, která je z Veleslavína, nádraží Veleslavín, až právě to letiště. Hrozně mě by to bavilo, kdybych byl řidičem na téhle lince, fakt jo. Takový krásný moderní autobus, dlouhej, takže to musíme dobrzdit. Takže ještě prostě je tam i zábava, ale chápu, že i někdy to samozřejmě způsobuje nějaký trable, ale strašně by mě to bavilo, si myslím, no. Tak, tady budu se teda počkat. Tak, já si ten autobus takhle krásně zabrzdím zastávkou brzdou a prostě tady počkáme. Teď mají z protisměru volno. No ale bylo to tak. Málem jsem to nedobrzdil.
Jo, tady je semafor, to je asi pro cyklisty, předpokládám. Asi určitě, akorát tam není ten znak cyklisty, je to normální semafor. Tak, tady si na tu zastávku nadjedu už takhle dřív, ať se tam můžu co nejvíc stočit. Ale je fakt pravda, že tady všechny ty zastávky jsou pěkně dlouhý. Takže prostě s tímhle autobusem, jo, když se tady podíváme, tak prostě úplně nádherně se tady ten autobus vleze. Tyjo, fakt vezeme úplně strašně moc lidí, tyjo. A za náma už další autobus. 174. Já bych ti rád uhl, kolego, ale prostě bohužel ještě mě tady nastupují lidi. A teď už by to mělo být v pohodě. Jsem přemýšlel, jestli ten autobus nevzít na linku 143. Že bychom jeli na Strahov, ale... Pak jsem si říkal, že to je docela krátká linka a že tady na téhle lince ten autobus bude mít asi větší využití, protože je pravda, že se teď se trošku škrabu, pardon, jste asi nic neviděli, že se prostě tady neproplítám žádnýma malýma uličkama. Jo, já si myslím, že prostě úplně v pohodě na tuhle linku je to úplně skvělý autobus. Jede to pořád po nějaké čtyřproudovce. Jsou tady prostě široké zastávky. Chvilku pak jedeme i po vlastní trase. Po těch kolejích tramvajových, takže úplná parádička. Proto teď jedu i v levém pruhu. Za prvé, protože jsem se chtěl vyhnout té koloně, která byla v pravém pruhu. A za druhé, protože tady budeme najíždět na tramvajový koleje za chvilku. A pojedeme tak chvilku po tramvajovém pásu. No i když ani ne chvilku, docela dlouho. Dvě zastávky tam budeme mít na tom tramvajovém páse. Jak mám nějaký 4 minuty zpoždění, co se dá dělat. Jo, teďka to ještě pustilo tramvaje. Čtyři minuty zpoždění je docela dost. Ani nevím pořádně vlastně, kde jsem to nabral, tyjo. No teď už vlastně skoro 5 minut. No, tak je pravda, že jsem startoval asi s minutou a půl, s dvouma minutama. A ono prostě po té trase asi se to nějak jako nazbírá, no. Tak, tady se teda připojíme takhle na ty tramvajové koleje. Tady se musím držet hodně u té žluté čáry nalevo, co je. Protože tady je ten ostrůvek docela zasahuje i hodně do těch kolejí. A samozřejmě na ten ostrůvek najet rozhodně neplánuju. Tady jsem to trošku neubrzdil. Nevím, jestli někdo, asi ne. Tak to teda zavřu. Ale trošku jsem to neubrzdil, no. Najel jsem semka jak prase. Tak, vypadá to, že všichni nastoupili. Tak, na zastávku Prašný most budeme pokračovat tady dál po kolejích. Takže se teďka řídíme těma tramvajovýma návěstidlama neboli čočkama. Tak, tady zase tak rychle nepojedu, protože tady teďka ještě z téhle vzdálenosti nevidím ty čočky a máme tam volno, takže v pohodě. Jo, ty čočky právě slouží jako
pro ty chodce, takže když by tam bylo stůj, tak bych musel prostě pustit ty chodce. Tak a tady je docela dlouhý čekání na ty čočky na odbočení doleva, takže já doufám, že nám to nějak tak jako vyjde dobře. Jo, někdo ještě nastupoval zadníma dveřma, aha, takže to asi jako funguje to nastupování do toho zadního článku, tak to je dobrý. Tyjo, tak tam je kolona jak svině, ale naštěstí v protisměru. Tak, tady už se trošku sklidím takhle doprava, ale on to stejně nepomůže, ten zadní článek pořád trošku čouhá. A jenom kdyby jela tramvaj, tak aby prostě, abych tam úplně nezasahoval do toho protisměru. Tak, teď bychom měli teoreticky dostat volno, pokud si to pamatuju dobře. Možná. Ale jo, už nám to tam hodilo. Tak, tady se pořád držíme na tom tramvajovém páse. Zatím nezajíždíme na silnic. Na silnic se připojíme až tady, kde je to šrafování. Takže takhle můžu hodit blinker doprava. Pomaličku se tam takhle nacpu. A pojedeme takhle do pravýho pruhu. Tyjo, tak ta doprava je tady teď jako hustá, no. A tady jsem si myslel, že budeme stát, no. Tady hodně aut odbočuje a prostě bohužel je to tady takový trošku zmatek. Ale jako popojíždí to, no, takže. No, ale tohle je prostě doprava v Praze. To ještě, že nejedu teďka ten druhý směr, protože tady, jak vidím, tak jsou tady kolony v obou pruzích. Což je teda hustý. Tyjo, tu tramvaj tam pořád blokujou ty odbočující auta, ale teď už se konečně rozjela. Tak já tady nechám, i když vím, že nikdo nebude přecházet, tak tady samozřejmě nechám prostor takhle, jako správný řidič. No ale teď tam mají ty auta volno, tak teď už se to uvolní a pojedem. Ale jako dlouho jsem nestál v žádné koloně, nebo v nějaké koloně, v OMSI. Já vždycky tu dopravu mám nastavenou tak jenom, aby se neřeklo. Já jsem si zvýšil celkově jako počet aut na mapě a pak ještě prostě tu hustotu té dopravy, takže jako docela hustý, ale taky musím říct, že to trošku podropovalo FPSka, no. Tady můžete vidět, že to nejede úplně plynule. Tak, nikdo nevystupuje před nima. Očekávám zase, že ne všichni mě vystoupí na konečné. A zase někdo nevystoupil. Nevím, co tam je vždycky za problém prostě. Tak, dobrý, už je to v pořádku. Tak, teďka už jenom přes Kulaťák a jsme na Davidské. Takže já na Davidské zruším i ten jízdní řád. A prostě nechám všechny vystoupit takhle na sílu, protože fakt jako uvidíte sami, že mě tam někdo zůstane prostě v tom autobusu. Děje se to jenom na téhle mapě, jo, dobrý, tak jo, tak díky Joši, díky. No, tebe už tam nepustím, ten mě sice teďka škrábl autobus, ale co se dá dělat.
Tak, žádný tramvaje nikde, takže můžeme jet. Ono i tak bychom mohli, protože jak vidím, oni tady mají značku Dej přednost v jízdě. Tak, tady trošku tak jako zůstávám uprostřed. Z toho důvodu, že prostě tady je to dost úzký na to odbočení. A bohužel já mám dost dlouhý autobus. Tak, tady máme našu výstupní zastávku. Tady najedu hezky k označníku. A můžeme se jít podívat na to, jak ty lidi budou vystupovat. Jo, jako fakt hodně lidí jsme vezli. Jo, a jak vidíte, hodně lidí přestává, nebo zůstává teda sedět. Takže já zkusím takhle vypnout, no. Jsem hezky takhle vypnul ten jízdní řád. A teď by už měli v pořádku vystoupit všichni. Tyjo, fakt hodně lidí jsme vezli. Jakože fakt dost lidí. Jinak takhle se můžeme podívat i na detail právě tady toho elektrobusu nahoře. Předpokládám, že tady v těch boxech budou ukryté baterie. Jo, vypadá to prostě jako fakt dobře, no. To, co se tam motají tady ty lidi? To možná bude asi ten problém, že oni moc neví jako kudy, jo. To je fakt jsou takový zmatení, počkat, tak já zavřu ty dveře, uvidím, co se bude dít. Tak, teď jsem jim otevřel. A teď už všichni vystupují. Jo, takže ono se to prostě, oni se nějak bagnou. A i teďka, že jo. Takže já je zase zavřu. No, tohle ještě tak jako funguje, nefunguje, ale samozřejmě očekávám, že tady na tohle bude existovat nějaký fix v budoucnu. Jo, teďka tam máme samotného borca v autobusu. Tak mu zavřeme dveře a on by si teďka měl dojít ke dveřím, doufám. Tak, dobrý. Můžeme to zavřít. Tak jo, tak jenom ještě teda zavřu přední dveře a popojedeme teda směrem na tam odstavnou plochu a tam ukončíme video, no. Tak, ještě vám teda chvilku pustím takhle kameru, abyste viděli, jak točím volantem, je to strašně zajímavý. Tak, takhle si stoupneme kousek dál za tu sorku, ať mám ještě tak jako místo. Tak, můžu teda zabrzdit, vyřadit, tak vypneme motor, otevřu dveře a můžeme jít teda na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám dnešní video z OMSI2 líbilo. Pokud se vám i líbil tento repaint, tak si ho můžete stáhnout dole v popisku videa, je odkaz na něj. A můžete si ho vyzkoušet, jak jsem teda říkal, tak jsou k tomu potřeba, nebo je k tomu potřeba ten pack autobusů od autora Ivo. Na ten pack máte odkaz taky v popisku videa, stojí to nějaký peníz za měsíc, je tam jakoby předplatný, ale vy si to klidně můžete jenom na měsíc prostě koupit a pak to zase hned deaktivovat to předplatný, takže vás to bude stát 5 euro a dostanete tam prostě ten nejaktuálnější pack. Já si to platím každý měsíc, abych prostě dostával nejnovější aktualizace. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, ještě jednou vám moc děkuju za sledování a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.